Tak nějak se orientuji. A já myslím, že máme ideální setup na tuhle mapu. Kámo, ty dvě prasata tam jsou. Kámo, proč? Šoudeme se fakt měli vyskočit z té vymrdaný ovky, vole. Co je za stgro, vole? Já nevím, ale to je v pohodě. Prasa je opět. Nějaký tohle to. Expo est un idiot. Co? To. OK. S tím RHMkem pojď sem, společně s tím jedním rychlým metkem, co tam je blízko, tam se dohodněte. Normálně tady s těma heavinama jedem sem, s těma prasetama zůstaňte jenom tady, připravte si rány na ty chiefy, kdyby hráli hořejšek. Zbytek těch věcí pojďte nahoru, jedno může zůstat v té vesničce. Mně se to ještě nenačetlo. Co to znamenalo? Mune, proč to máš trojmarklý, vole? Abych na tebe mohl flexit. Jenom dva. Expojerální díl. Řekni BVGčko. Kam mám jet s tím účkem? Nahoru. Nebo ty můžeš být tady. Tam je. Expo est un idiot. Soustřel na Nexe, Simone? Když je mám... Ty vole, Domino, ty jsi mašina. 515. Hej, Šimone, ty To číši si rozbijem, kuš, vole. Máme lepší děla. Máme lepší to děla. děla. To se mi nelíbí. No ať jede. Pojď, to vymrdáme. Oj. To byl hnusný mis. Tak já jsem říkal, že tam mám byl být vidět Dva pizza. jenom byl. Dostala? Ale ona se tam dostihla Našel dostat. jsem metko. Proč na ty? Mají ty metky tady, jo? Jo, tak pojďte mi skočit někdo na tu 260. Ideálně ta 140. Ta tam projedeš, ne? No, neprojedeš, Palda, co? Ználetuj mi, prosím tě. Jo, počkat, já mám nálety. Hej, Šimone, ználetuj mi. Kurva, dostanu Teď kopu. má... Vaši mluvu do píči. Dobrý, ta je mrtvá. Hej, proč to kurva nedává damage? Nedává damage? Ty nálety. Nálety Ale vyhodil. za ty jejich budu dávat, počkej, co je? Vnucovní. Já se snažím, aha, dobrý. Tak S těma prasatama jenom nás pokryjte, Kerrigan je celý. Pěkný. S těma prasatama. To opět ty TPčka. Takže máme housku. OP, kámo. Hej, ty pojďme dostat tady s tou padémkou, zůstaňte jenom z boku a mrdej ty chiefy z boku, ok? Ten chief, tak houska ho dojebe, nebo pal do, jo dobrý, permatrek. Vyjeb ho, vyjeb ho. Trojka. Dobrý, easy. Pozor, pravá, pal do. Bacha ti, já poču kurva. Hej, E3 pušuje, E3 pušuje, Trojka pušuje, pojďte jim nějak. Pojďte z boku. Sankto, trekni. Sankto, trekni. Já svědím s tou houskou už. Já měl Je na tracku. Je na tracku. Ok. Pojďte, ustřete z boku, Sankto, super. Pěkný. Tady odsaď pokryjte jenom ty metka tyhle ty. Bachačí. Šimone, 140. Jo, já jsem si ji nevšiml. Ne, Sanktu! On tě nedal ne v klidu. Zahybí. Já jí low. Co? Počkej. Pěkně. Tady jsme troll se stává, že tu Není vyhráváme. troll. Ještě Není jsme to. nevyhráli. Hej, tady ty chiefy s tou houskou fokusuj. S těma TPčkama nemůžete je začít overpeakovat? Normálně se toho nebojte. Let's do it, A pojď to udělat. tradujte s nima. Oni nás neumějí probít. Máš depresi, neumějí jo? probít E5. Dobrý, no, ne. No, vidíš. To nebude musíte. Tady tohletoho si vyjebte s těma metkama. Pojď vyjebme ho. Dobře, tlačíme. Let's make hardcore pressure. Pušujem. Hardcore pressure? Pojď ho čistě na hardcore pressure, dáme mu hardcore pressure, vole. Prešel. Pressure. Ty TPčka, Pressure plate. Pojď. Easy. To je tak dobrý setup, kámo, ty vole. Hej, pojď. A já jsem zažil na téhle mapě jako zbytečný Nikdo stůl neprobil. 75 Ačka. Nechci připrav se, že ty TPčka hrajeme celou obku. No jasný. Ne, kam ty E5 hrajeme celou ovku. Ok, tak hrajeme tady to celou. Hej, můžeme dát ovku bez kampaňových tanků. To hlasem. Je to kampaň. Já to dneska už stejně nezapnu toho. Takže proč tam je bylo? Ty kde kam? Taky kompoňový. Já tě vlastně nemůžu střelit, Paldovič. Děkuji, Jínku. Kurvy, vole. Já nemůžu, se musím kročit. Já už modrej byl, já už střelit nemůžu.
Už jsem se poučil od minule. Chtěli mě, ale zpopátky. Tyhle, Roberte, ty jsi hrozně silnej. Jsem silnej. A ty chuju bomře, kurva bober. Hrozně, jak ten má ten... Ok. Já jsem silnej, počkej, jak jsem silnej? Hodně jsem silnej, ty vole. XD. To je dobrý, jak má každý jeden kalemič a víc. Ok, hoši, uděláme Jo, to jo, jednoduše. Upřímně 2 TPčka, jestli fakt chcete, tak můžete zůstat. Budu chtít jedno Kongo ještě navíc. Nebo Roberte, ty můžeš zůstat s tou E5. Ok. Budu potřebovat ale 2 ebry. 1 housku. Jakou? Gučinu. Ok. Ale Šimone, jsi si vědomý, že to Zbytek nějaký metka. na hell down tohle. No však ty nebudeš hrát mid. Jo, tak dobrý, super. Až ty jenom GBčku mám ti poslat. Já půjdu to CS, který jsem chtěl. Nemáš jedno ebra ještě. Chybí mi 1 ebr. Tak co, Bobe? Šimone, ty seš ebrista. BVGčko dá, ne? Tak já jsem No. Šimunek je teď TPčka. To Masino možná to ebral. Masino. To má... Nebo ty BVGčko, ty jsi to dlouho nehrál. Já jsem hrál před chvíli naposledy. Fakt jo, že jsem si nevšiml. No, to je včetně. No dělej, Jo v chatě, no tak to je ovšem něco jiného. Na kterých, ok. Hej, Sancto, Kerigene, hoďte mi Určitě na menka, prosím rankedech to hrál. vás. Dobrý. Hrál? Kdo to má za supportačku? To je větrák, vole. Tak co to dá? Housku nebo ebra? Vemi Ebra, Chudák hnusnej. Sancto, Kerigene, hoďte metka. Typla, to není tady ebra. Jo vlastně, ty máš jenom tu 277, tak hoď tu 277, prosím tě, Sancto. A nebo víš co, nech tu, jo, tu 277. Jo, ty máš TVPčko, no pozor, tak to ovšem mění celou situaci, tak to vezmi to TVPčko. BVGčko zelenou. Je čas. Dej tam tu teď zelenou, si nebo vyhrál za co tebe nejdřív. ještě vezmu Exodia. Jo. Bude docela drsnej boj proti těm. Kde budu kempit, pojďej. Hele, zahrajeme moji oblíbenou taktiku. S těma 60 TPčkama budete tady na téhle straně midu jenom pod tím midem, abyste táhli ty chiefy na sebe. E5 s tím Kongem mi zůstanete tady a budete krýt jenom tohleto. Budu chtít tu 2684 RNG. Budeš tady na tom šutru tady vidíš jak pinguju tady tohleto, tak na tom šutru tady na té K6, schovaný za těma hráčema. Jeden ebr sem, já s tím CSkem jedu rovnou sem a vy jenom s těma metkama dáte cover. Klasicky to, co hrajem, jo? A to je co? Kemp. To je to, co jsem kurva právě řekl. Já jsem teďka na chatu, sorry. Pokud máš metko, jdeš sem. Kongo, E5 sem, 2 TPčka sem, 2684 tady na tomhletom šutru, zbytek medek mě kryjou, s tím CSkem jedu až sem. Hrajou město, OK. Nechte mi tady 2 metka a zbytek těch medek už se pojďte přesouvat sem. A co mi s tou E5 Kongem? My tady normálně jdeme dál. Ne, vy se tam, nechte mi tady, Roberte, ty tam klidně můžeš jít taky, hele, 140 je tu. Já tam jedu taky, jo, ok, dobře. Jde se fajtit, hoší. Fajn. Získáme ty ebry? Já mám nabitý hečko na ní. Ho. Já nemám. Moc fajn. Pěkně. Spoko. Hej, pojď mi tady s tím metkem koukat za mě. No, nálety už na mě vyhodili. A oni mě to jsou vylízanci. Ježmarja. Tady s tím uděsem koukej jenom na tohleto. Farměte ty vole, ty chieftainy, nebo co jí tam není vidíte? A jo? Nevidím. Zápal, hajzle.
Jak se ti to líbí? Jak se ti to líbí, ty mrtko? Dobrý, tady s těma TPčkama Jen klidně už hoř. pojďte hrát na ty chiefy z téhletý To je strany. dobrý spot, jako. Jujínku s tím Kongem pojď zpátky sem. Hej, co když je outsmartnem a pušneme jim město? No to já se na to chystám, ale já potřebuji nejdřív dostat ty tanky tam. S těma Kongama už se pojďte přesunout, hele, oni už to rotujou. OK, oni budou mid hrát, tak pojďte, tady tohleto se seberte. Kromě jedné 140, co mi zůstane tady, ta bude snipit na mě, tak to pojďte to vyjebat, oni jedou. Musíte to repušnout, repušněte to, máme tanky, tohleto pojďte přepušovat, i ta 140 teď může. Sancto, ty zkus nestrácet hápka, tu 260 první, Strixy zaměř si, prosím tě, když máš čas. Pěkně. Tak, pokračujeme, pojďte vymrdat tohle. Metka jedou už, metka jedou. Metka jedou, tady s tím úděsem stáhni se jenom. Tady s tím Kongem Jujínku budeš ho krýt, jo? S těma Ebrama pojďte pryč. Repušněte, ta 140 už to vracej, 140 už to vracej sem společně s Kerrigene, ty dej ránu a už to otoč taky. Já už to nestíhám. Pojď. S těma Ebrama tam můžete pomoct. Ve VGčko ty to musíš pomoct. My se můžeme si za spoda. Teda to Masino. Taky o to vyjebete, pojďte, to vyjebete. Přijdeme z boku. Jínku, pozor, jenom ať tam nenajdeš zbytečně agro, oni tady budou mít ještě 140. 10268 čtvrkou se najít tady a zkus ty chiefy vzít. Je tam ještě jedna. OK, tady s tou 140, zrotuj to sem. Normálně to tam přejet. Já jsem tam měl na 907. Toho Ebra, s těma Ebrama couvněte, s těma Ebrama potřebuji, abyste přežili. Hala, tady. Počkej, nepušuj. Tady. Ty Ebry na midu. Domino, ty přežij. Stáhni to klidně až sem, ale přežij. Pohřebáku, pojď na to začít hrát víc, My se můžeme klidně normálně přepušovat tady. Jujínku, pohřebáku, skočte na to. Jujínku, pohřebáku, skočte na to. Ale počkej, my by nějaký ten Ebra. No vy už, 140 už pojďte taky směrem na mid. Tady s tím taky. Taky pojď za náma, 124 pojď za náma. Dobré. Enigmo, to je strong, ty vole. Jo, to je kurva strong. Kámo, 60 TPčka, ultimátní counter na chiefy. To je úplně všechno, kámo. Tak jako to je úplně jako nejlepší, tyjo, oni vás neprobou vůbec nikam, je probete do spodního plátu, tak jako. Jo. Ty máš, to synknul teda Enigmo. Jakže jsem ho cinkl. Hej, pojďte přejet ten mid rychle. Tady nám umírají kamarádi a vy na to koukáte. Ne, asi. Gučina! Guči! Škoda. Tak pojď, Paldo, to vyjebeš. To zajebku 900. Tak Já to To špatný, no. Hoši, ty číslo jsou marný oproti těm TPčkám našem, viď? Já na to seru. Prostě Zachraňte Paldu. A tady vidíte, že Čechové nejsou vůbec dobrý tanky. Hej, Enigmo, pojď si dát palcáka. Počkej. Já to neprojebuju zase. Kámo, co to je? Pojď placáka. To je ruský pancír. Kam ránu. Já nevím, jako co mám dělat. Celý dome. Probíjet to, Domino. Dávej jako soustřel? Já jsem dvakrát. Já nemůžu střílet. Jo, ty vole, jasně. Šmara, to je shitfest. Jako já se fakt divím, že vyhrávám. Hej, vyhoď nálety ještě. Jo, dobrý. Vyhoď nálety. Jo, vyhoď. Kámo, Ale oni jdou damage, udělají 0 damage. my jsme hráli 14 v15, protože já jsem dostal nálety za full a ani jsme nepoužili nálety. Ježišmarja. A my dali jsme 15-6. TPčka strong, prostě. Kámo, já být tím, a tak jsem taky smutnej. Já bych byl hrozně smutný, jako. Já jsem smutný Já za bych ně. byl smutný tím chiefem, kterýmu jsem dal zápal za 12. Dolej. Myslím, jak jsme jim dávali krásný. Moje mapa. Jo. Tomasino s BVGčkem můžete zůstat ve 2 houskách. Budu chtít tentokrát, zahrajem něco podobného, co hrajem, ale nebude mít prostě ty nudný tanky jako vždycky. Takže pade Bčko. teď už. Takže, Roberte, ne. Můžeš zahrát na Fafa. Ne. Můžete se střelit z louky. Ne. Domino nechá toho Ebra.
Jedno střevo zůstane, 2 housky zůstanou, budu chtít 2684 máme, jedno metko navíc a zbytek nějaký heaviny si rozeberte. Ne, prosím, uděláme deal. Ne, neuděláme deal. My máme heaviny, by the Když way. nenastřelím aspoň 2 litry. Ne Už to vole, nikdy ty- mám v piči. Ne, A já vím, jak to tam Ne. fakt hraje. ale ty Next to level. netrefíš. Ale trefí. Ne, netrefíš to. Nechci. A sám to víš. Můžu si nechat prosím to účko? Já bych to chtěl Jo, fakt můžeš. Next si můžeme ty tepečka, víš? Jo. Jo? No jasně. No, možná ty. Aj, co? Ne, nemůžeš BVGčka. A co do toho? No. Tak to si tam hodím, full gold kvůli tebe. Ty pičo. Ten A co? Jenom stoka je to je málo. Kurva. Jsem měl Zajbí dát, by záviděl. full heal jsem si měl dát. Já si. Dáme hečka. Já jsem dal full heaty. Mám taky. To Rion je horší chieftain. Co já budu hrát? Ty jsi tam třeba chiefa. Okay. Dobře. Jestli nám to zase projde, ty vole. Tak budeme se snažit, a když to neprojde, tak nevadí. Když to nevyhrám, tak prostě už jdu něco normálního. Tak jdeme tryhard, no. Tepečka dolů. Ten se to může velitel, nebo jak se. To, Jo, ale souhlasím, píču, může za to expo. Šimon, vole. Když se to projde, tak to může next. Ne, expo. Jo, já, jo. Jo, Projde. jo. Staneš záložníka VGčko. Já si, kámo. Tady budu dávat ty záložníky. budu hrát Agromet. Ratatatata. Ale klasický pozičky známe, jo, Ludinko, 2684, jedna ta 140 sem, Roberte, ty s tou 140 budeš tady, Účko a všechny veškerý, ne hovno, dole mi zůstane TV po 2684 a 140, což znamená Palda, Robert i Strixy jedete nahoru, všichni ostatní tady pod hill klasicky. Poslední tank, ideálně jedna ta 277 mi zůstanete tady na tomhle. Co bych si projebrat, ty vole. Takže mám jít s tím účkem, já jsem se teďka Nahoru. Kam nahoru? Na tenhle ten ping. Nikdo mi nebude hrát tady, ale tady. S tím TVPem jenom pojď tady někam do těchto míst, aby když tak kdyby chtěli jet na nástřel. Jedou něco tady jele. Ebra, nástřel. Koukejte na toho Ebra, on jede dolů. Houska taky, no dobrý. Vysel to. Dobrý, tady tomu to nastřílejte co nejvíc. Spotovat skurvený stébák, ale tady to většinou vychází. Tak a pojď si mu. Hoši, tak, musíme pod ten kopec, jo, pod kopec. Známe to z CVček, známe to ze všeho, jedeme pod kopec. To jsou to CVčko. Pěkná rána. Zajdi. Strixy jsou pryč. Já mám, STBčko nesmí na hill, STBčko Hej, nesmí na máme hill. či zůstat tady u ty tepečka? My se tam nedostaneme Jo, asi už. může. Vyjebte toho Ebra kolem. Kámo, ten to tam jinak jumpoval. No, není mu nic, ale. True. Kam s tím účkem teda, teďka? Ne, oni Tohleto, vyjebte to. Je na treku. Ještě No, jedu. už ne. Ty vole, tady 60. Kámo! Hej, tady si rozeberte prostě krosy. No, tak to stalo zbytečně ráno, nevadí. Jo, no. Já už dostávám. Kámo, já tady snipím. Jo, Mi já vyjdeš jsem to viděl. předělal, no. Já jsem tady neměl zůstávat tak dlouho. Tak já se nebrem na to, mám určitě čas koukat. Hej, pojď tady s tou 277 tady víc takhle a rozfarměte tohleto. Pojď to Tohleto píkovat. musí Aha, padnout. to se pak jde na hill. Rimo, pojď to jdeme píkovat. To je v pohodě. Nechte ho tam dojet. To je v pohodě. To Oni když to tak to prodávají. vyjebeme houskama, znále to je něco. To je v pohodě. S tou 140, ty už pojď jako jediný Já? tlačit okolo toho kopce. Tady Tahle tahle. na něm mám docela jako nástřel. Jo, tak No. farmy. Tam farmí. To dělo. OK. Tak jo, tady tohleto potřebujeme vyjebat. Potřebuji, aby... Dobře. Tady s těma houskama si klidně se svačte tohleto, jak jsou najebaný na sobě. Ten Pohřebáku stébák nahoře mi jsi zabrání, schovaný. abych byl artu, takže... To Pas. STBO nahoře, kdo může, tak klidně. Na pásech ty 277 hoši.
907 tam už tak je. 277 už je otravná, ale Teda, čo, neprobí prostě. je pravý jo. OK, pozor na to CSO, to se Roberte, zaměstíme, ne? už kolem hillu. Já už to teknu kolem hilu. Pojď, já už jedu. To Do minuty zdrhej. S těma houskama teď fokusněte tohleto. Joha, OK. Ználetuj mi to STBO, normálně ho ználetuj. To nešlo prostě. Věď ho, Roberte. Jo, ale já si to sedu dolů. No, siď si Nebo dolů a nedá, dávej jo. si pozor na to STBO ze zhora akorát, OK? Tak jo. Já mám na DPM. No dobrý, STBO je mrtvý. Teď je to free. Normálně, ale neboj se takenout. Máš lepší reload, jeď. Jeď! Jo. Já jsem se, že ho udržím na tracku, ale on se opravil zmrt. Já jsem mu tam dal ty pásy a na mě tady nikdo najede, ale to nevadí. Nemá na tebe kdo ne. No vidíš, to. Ťuk. Kam jsi probil, vole? Tady Ještě je ne. To tak, Roberte. A pojď to hrát tady odsadím dozad. Jo. On to hrávám s to jde. Enigma Jenom tady udělám ještě nezajížděj pík, jestli mě úplně, jo? nepušujou. A to je tady video. Jo, pušujou strom. No, pušujou. OK, dobrý. Pojď, Jdu do piče, no, já to jdu zdrhej. zkusit. No, to nestihneš asi, to je jedno. S tím účkem Jestli pojď mě tady na netrefil. kraj, jo. Kamo, kdyby mě nedala ta houska? Dobrý. Ještě nepíkuj. Hej, pojďme se brát tady to účko a tu 277 a vyjebete tohleto. A tady tahle ta 140 Paldo, ty už pojď nahoru. Otáčej to. Jo, já jsem se chtěl zeptat. Zůstanou tady zaseklí. My na to Jo, málo. počkat, vy nemáte hápka, myslím. Dobrý, tak to ne, tak počkejte. Tady, no, jsou furt tady, vole. Tady jsou furt. S tím účkem, Tak ať sedí v tom křoví a tak ta si 27 zaber, sem, že jo. no. Vy tam můžete pokryt, za 60 TPčko, ty třeba. 60 TPčka. Trik si ho, jo? Až ho pušnou. Kolik má tady tahle tam- druhá 277? Ta 277 na tom midu, My ho nepokryjem to. Ne, počkej, tak Paldo, vrať to ještě, Paldo, vrať to a pušnem si ten spodek. Okay. Je tam ještě střevo, Ten to chief. tam toho čífa musí brát prostě. Ten chief, ten musí dolů. Na to strik se budeme se střílet. No, pěkně. Tak do 684 pojede první, ta pojede sem tady takhle, vy pušnete si nahoru, vyjebete tohle, ok? Hele, tady ta 140. Jo? Já to vím, proto proti ní Jo. jede za 2684. Jo, Ty, jo, ty tohle toho jsme čífa. slyšeli. Tyhle ti tam nebudou koukat, tak pojďte, vy už pojďte nahoru. Mám nabito. S tou 2684, jo, přesně. Pojď proti němu, tam tě nemá co střílet. Potřebuje. Normálně ho vyjeb. Tak vyjebte tady tohleto, máte to, nebojte se toho. Vy máte hápka. A jedu v Stixe. Tak je vystřelený, takhle musíte to tradenout. Tak, super. Pěkně RNG. Hej, Sankto, dej ránu a... Jo, dobrý, RNG to má. Tak, kokos, já už jedem, to je OP tanky. tak tady Zajebala jenom jsi koukejte na na Třeba tohle. musíš mít tupou farmu. S tím RNG, s tímhletím, pojď už to pushnout. Artida. Jo, vidím, neboj. Tady zkuste opatrně píknout na tu 277, ale opatrně, fakt jako spíš ta 140 přes hulldown ideálně. Pozor, RNG záda. Počkat, RNG jak to vyjebe. tam mohl vyjet? Sankto, couvnit, Sankto dolů, rychle, dolů. Na piču jsme nízký a máme ty díky. Tak, dobrý. Arte vystřelila. Teď RNG vyjebeš tohleto, jo. Máš hápka, máš armor, máš všechno. Tu 907, pozor, tady. Santo, ideálně, kdyby si mohl nějakým způsobem klipnout, by bylo nejlepší. Pěkně. Tak a teď si dávej pozor akorát na tohleto. Artidu. Hej, ty Jirko, to musíš, s těma houskama pošlete do toho čífa, houskami pošle jedna do toho čífa a Jirko, ty ho zabiješ, jo?
Zkusím, no, ale aby mě nekantrovala ta její. No dobrý, počkej si, až tam padne ta rána od housky. Klidně to tam hoďte obě. No, Třeba něco Jirko. hrát. Dobrý, Ludinko, s tím střevem už pojď na mid. Záda, Jirko. Pozor, najď si trošku víc doprava, ať tam ta 9 se dá. Martin, dojďte s tím tým. Blaněte toho čífa s těma artinama. To 907. Pěkně. Tady, Ludinko, ty už pojď sem, všichni pojďte sem, kromě Jirky, vy housky to blaněte. Arta shot a Nice. je tady v tom Pěkně, rohu. tak. A pojďte to vyjebat, rychle. Ludinko, ty tam musíš jet, ty máš žábka. Jak je to? To je v pohodě. Dobrý. Oj. Oh, I did not see this. Musíme už, Tam, jo, dobrý, ne, to stihneme. Třeba musí. Pěkně, a Jen ráno. To je důvak. Ale to housku musíte zajebat. Dinko, přepni se. A to je v tom rohu, tady v tom. Hej, rohuji. Pěkně, Tam jo. tak pojďte tam rychle. Sočky, to je stručky. Je tam. Vystřel. Když ho counterněte, tak jste dobří, fakt dobří. No, Tady s těma 60 TPčkama zůstaňte tady a jenom tam koukejte. Jo. teď si jenom nabít ještě jednou. Hele, na spawnu, pojďte. Pěkně! Kama, mě tam hrozně farmila ta 277 na kopci. Ale jako Mě fakt taky, no. brutálně mě tam dost farmila. Čo, to je plně baví. A mi dal ještě jedno. To už je celá ovka. Ne. Už ní řeka. TPčka tak zrozený, kama. Přesně. Hele, necháme 2 housky, ale budu potřebovat Ebra navíc. Roberte, to teď budeš ty. Jo. Střevo asi ani nechci. Vezmeme nějaký hulldown věci, ani asi není moc potřeba. Ještě jeden nebr. Hodně medek budu chtít. Dej 3 ebry aspoň. Nebudu hrát na 3. Jo, Ne, je to potřeba. není to potřeba. Dvě TPčka jsou potřeba bajt. Mhm. Je to minimálně. Jo, záleží bych mohl dát, co? Co můžu si tak jeste báky, ne? Může být, jestli chcete. Jestli chcete, tak si hoďte ST, bo. A jako... To vypadá hodně pěkně, no. Jo. Nenecháme jim to? Tu jednu hru? No, možná to nebudeme ani muset nechávat a porazí nás. Ale možná taky ne. Tak dáme třetí ovku, no.
Ale je to, co uděláme, je úplně jednoduchý, jo. Jedno to 60 TPčko bude na té duně tady, jedno bude tady někde víc za ním. Pošleme si jednoho Ebra ze začátku tady opatrně, tady nepojedeš moc daleko, jednoho Ebra tady takhle sem, s metkama dáme nástřel, jedno to účko, Strixy se ještě nenačetl, to nevadí. S tím STBčkem pořád jako budeš hrát tu rampu na midu a to účko načteš si s tím účkem. Nechceš jít na dvou? No, tak ne. Už tam byl rychlejc. Mám ho utratit? Ne. Původně jsem chtěl to účko ke kostelu, no ale... Já tam klidně pojedu. Shit. Eber, pojďte nějaké nástřele, maybe? Aha! Počkejte, Neskákej tam. Neboj, jenom projedu do Ridge. Ok, jedna ta 140 už to, pojďte sem. Strixy. Enik má dovíc dopředu, jo? A Strix ti neodpoví, protože je mu tlej. Spodni to Ebra, já možná plec. On je na MTS. Halo, tady jedeš. Není, tu jsem mu možná nevypal mikrofon. Roberte, ty to hrají bezpečně. Pěkně. Abych to hrál defenzivně, nebo jsi viděl toho Ebra? Teď není potřeba, teď se zatáhni. OK, všechny tady tyhle ty metka. Hele, ta 907 jde vidět. Já to neprobiju do boku. Dobrý. Ta za to zaplatila jak svině. OK, necháme tady mě, já v tom Leopardovi zůstanu a vy s těma metkama už si pojďte pomalu začít brát kontrolu tady nad tím hazardem. S těma houskama koukejte si na tohleto. Svítím. Oni už mají toho druhého Ebra tady. S tímhletím Ebrem už se na to vyser a pojď hrát tohleto taky. Ok, takže jdeme agro, jo? Ne, tady RNG, ty jsi měl zůstat, já jsem se asi špatně vyjádřil, já jsem myslel ty ruský metka. A jo, to je pohřebák, ne RNG, já jsem zvyklý, že RNG hraje s tebou, sorry. Já jsem tam nemal. Takže máme hrát už agro, jo? To je s těmi počkej si, až dostaneš svoje metka sem a sem. A potom můžeš začít. Ok. Ale já si tady hodím takový rychlej spotek zatím. Dostaňme třeba 3 ty metka nahoru, zbytek může zůstat tady, něco tady. Jenom prostě si potřebujeme zabrat kontrolu tady nad touhletou stranou. Tam jsem šel, dobrý no. Tak Roberte, teď už když budete 2, tak můžete tady z téhletý strany začít hrát víc agro, jo? Jo. Já jsem ocinknul. Tady nepušujte mi, nepušujme. 9 se má na tracku. No je vystřelená. Kritičák do 140. S těma houskama můžete jí vyjebat? Mají tam 140, která héčkuje a Guccino mají... Dobrý. Tady rozeberte si nějaký pozičky, jenom tohleto, kolik to má HP, ta 907? 900 necelých. Ználetuj to. Ten Eber? Ty duny jsou zrádný. Ježišmarja, to jsem nezvládl. Jejich chcípne to nebo to ne? Ty nálet ho trfil. A všechny ty metky vlastně tady, já jsem nechtěl. Jo, on si tam teďka snad viděl spadnout palmu. No. Já jsem na tu 27 chtěl skočit, ale bylo... Strixy, my hrajeme ve 14. Já schodím z útazu. Ale kámo, cože? Tady je ta 907. Hej, ok, tady... To 40 vám svítí. Ty prostě ty nálety ho mě zabít. Hej, rushujou ti. Jo, dobrý, tady s tou 140 to vrať, vy tady to, pojďme to jenom pokrýt. Ze zádu. S těma Ebrama budete hrát tohleto. Vy si tady dávejte pozor jenom, ať vás neoverpushnou. Tady nepíkujte jak debilové proti tomuhle, ok? Jenom, to je jediný, co potřebuji. Já mám munici, kámo. Kolik tady mají těch chiefů? Ty 3? Všechny jsou tady. Tak oba ti Ebři pojďte sem a ta 140 repušnem to bude za fit. Ale asi tady... Ty housky budete nám koukat na ty chiefy, ok? Já nabijím půl minuty, jo? 140. Jak tam chtěl sedět ten přihřátej pasiv, ne? Neměl pasiv, já jsem je tam chtěl střílet.
Tak oni kdyby to pušovali, tak bych Vezmi je tam to víc viděl, že jo, takhle s tou do boku. 140, prosím tě, Jínku, ať se nespotneš. No jako vážně, tak já tam jako kempím s metkem většinou, takže... Oni už to ví, tady si dávejte pozor, hej, tady se rozhoďte se na více míst, ať nechcípnete. A teď musíme pušovat, teď už jedem. Protože oni už o nás víc domino, ty se stáhni klidně. Jem na tom jedu jako vole. Tak, RNG, musíš tam najet, RNG tam najede a Šimunku je taky. Máte armor, máte hápka. No, nemám munici, vole. Jeď, vole. A 140 je docela jako že ostrostřelec. Trefila nám domina, svině. No jakože jo. Nice pick. Už to tady pušou. To Ebra, domino. Come on. Rozeberte si cross jenom. On stojí skoro ten Ebr. To hečko je vole stovek. pomalý, vole, ten debil střídá pecerka, že jo. Tak asi je tak Bych střelec. potřeboval blíž, vole, jenomže... 12 stovek 140. Na Jujinku tam neskákej! To úplně nedovoluje, vole. To by si APCR když tak. Domino nejezdí k němu blízko, umřeš. Tady to TPčko mi zůstalo, proč? 14, prosím. Ježino. Ty nám Ať já tady zkusím teď dopnout. Já chybíš, jsem vole, docela prostě. podělal teďko, no jakoby, ale nevadí. Jo, no. Jujinku, pojď toho Jedec. čipa, pěkně. Nice. Myslím S si, těma, že máme, teď to vole, podržte, dva jenom s těmi, nějakého ty pánu. housky nám to musí pomoct. Tak já musím hrát chiefy na ty vole. Je na tracku. Hovno. Já Houska. jsem hrál chiefa, že jo, na kampaně. Kámo, Měl to jsem ho hrát. TPčko, to Come on, TPčko. S tou houskou, Ale pojďte to ona dojebat. chiefa. Ta houska Ebra to musí byl. dojebat. No, však budem hrát Ebry, vole. Já bych hrál Obě Ebra, housky ale- vystřelili, pojďte vyjebat s těma houskama toho chiefa. Nebo Roberte, ty tam, Robert tam Ano, skočí jebo. za ho. Domino Domino ty ne. Aha, on Tady se máš- otočil. To je zmrt. Expo, tady máš jiný masterpiece na ty na Ebry, vole. Hej, Taky masterpiece. můžete odjebat tu 140 na midu s těma Artin... No dobrý, já si to udělám sám, vole. Jak se bejka? Kokot No. byl otočenej. Na mě. Je, Mrt. vítej Strixy. To TPčko je S broken. tou goučinou Za- za utíkej. budou- Jdeme se ho Tlač, otočit jo? s těma Ebrama, pojď. Pojď Ne, že to prodáte. ráno. Vy jeďte... Počkej, ale... Strixy, pojď mi zabrat mid. Houska, tak nic no. Proti housce ani nic broken, kámo. Komu, ale on mě nezajme Oni se budou vracet totiž. Kámo, ty vole, prostě hečka, vole. No, oni to vrací, oni nepušujou. Jasně, pičus, vole. To není Kokotko. možný, pičo, on nemůže prostě zhořet, vole, zmrt. Kamu, on se otáčel Jiřino, moc ale ty rychle. pušuj. He's too fast, kurva. Do píči, kámo, on se otáčel moc Hej, rychle. jestli tam oba to chcíte... bylo smutný, Hej, hečko, vole. já vás zajebu, já vás fakt zajebu, jste retardovaní. My jsme ztratili 2 ebry jenom takhle. OK, tu 140 s těma houskama musíte vyjebat. Bez pod tak lehko nevyjebu. Bude to nasvítíš. Ale 140. Najděte si na ně nějaký úhly. Tam 140 Takže na dozadu. dunách, prostě s těma houskama trefujte, co má hápka a není to z našeho týmu. Děkuji. BVGčko. Kamu, já myslím, že to bylo od našeho, ty vole. Já jsem si tím byl skoro jistý. Hej, 2 minuty. OK, Strixy, napušuj do něj. Z téhleté strany, prosím tě, z téhleté strany. Jako, je to 5 tanků na 3, zbytek jsou jenom housky. Já vím, ale nemáme čas. No ale máme životy, to normálně můžeme pušnout. No, to je Kokotka. Bylo tanky na hit. Tady vidíte precizní práci double bushů v praxi. OK. Aha, Jujinka sundali náletama, OK. S tím STBem ser na to a pojď už do kepu za mnou. Jirko, ty budeš muset vyjebat ty... Hele, co tam děláte, Matko? Hele. Já mám nabitý heše, ale pěkně Jiřino. Zůstaň na kepu. Já ti tam za chvilku přijedu. Já jenom potřebuji vyjebat ty housky. S tím STBem rychle pojď do kepu. Jo, to je vlastně Enigma tohle, co? To není Šimon. Ne. Tak já jsem confused. Jako jestli tam ty housky budou obě na tom spavnu, tak je to vin. A nemusíte ani kapovat. Takže jestli teďka Enigma spotne tu 140, má by to být. Nebo ona odejela podle mě sem. Aha, tak je to úplně kretén. Hej, ale my musíme do kepu rychle. Wow, tak to se Jo, kepujte no. A nebudeme Bacha. stát u sebe, ať vole... Bacha na to, je ta houska no. No. Ta houska bude tady. Ne, Strixy, nepřibližuj se vůbec. Dobrý, vystřelila. Kret. No, huska Ještě s vystřelená. málem převrátil, dobrý. To je úplnej debil.
Tý housce. Zabij ho. Do hajzlu. Nevyjíždějte z toho kepu, ok? Well played, no. Strčbukovat se do prdele. Hej, myslím, že určujeme metu. 60 TPčka, OP. Kámo, neříkej. Na kampani se to bude hrát. Jestli ti budou muset někam zrotovat, tak jako ne. Nepotřebuješ rotovat. TPčka nejsou od toho, aby se rotovalo. Si pušneš, ne asi. Ono nemusíš